Tak já vás zdravím. Čekám, až se všichni připojí. Tak. Máme číslíčka. Dneska uděláme zase los trošku jiný. Máme break na Piece of Past k 10 letům výročí. To se rozebralo poměrně rychle, je to sice trošku dražší break, ale zase jsou tam krásné karty, garance spousty relik, plus nějakýho bonus packu navíc. Takže dneska uděláme losovačku zase jinak. Příště bychom dali formou randomu v počítači. Minule jsme házeli kostkou, dneska to losnem zase jinak trošku. Dneska losnem růčo. Ať to máme po každý jinak. Tak já jdu tahat. Tak kdo bude vybírat jako první? Takže 5. Takže Jovan Gaščarov. Hned ho tam napíšu. Bude vybírat jako první. Jako druhý nám bude vybírat 4. Zdenka Přečková. Tak jinak být první asi není úplně žádná výhoda, protože ten většinou z 5. pak vybírá 2 karty za sebou. 1. Takže 1 vzal Jovan. Má možnost pak vybrat 2 lepší karty zase za sebou. Plus spousta lidí už pak některé karty má. 2. Jan Svoboda. Tak a poslední by tam měla být 3. Lukáš Hlobil. Je sice na posledním, ale bude mít výhodu toho, že bude vybírat 2 karty za sebou, protože první draft je od 1 do 5 a pak to jde od 5 do 1. Tak, já vám to uložím, ať to tam máme vidět. Tak. Šup, uložit. A jinak mě napadlo na příště klidně tohle udělat znova, ale obohatil bych to o jeden takový boxík, kde je garance 1 karty, ale je rovnou v magnetu a je to garance velký pecky. Jinak tyhle ty karty mně se líbí, tentokrát pozici jsem nechal všechny vám. Díval jsem se, jestli to rozebralo komplet. Tak jsem nechal Jovanovi ty pozice. Tak, boxík máme prázdnej. Tak, já si to zase načnu, dám si to dozadu. Za to schováme. Tak.
uvidíme, co tam na nás tentokrát bude čekat. Tak, balíček prázdnej. Já si to jenom vypnu. Tak. No ale sakra, teď zrovna někdo bude pořád otravovat a volat. Já si to tady jenom vypnu ve zvukách, ať nás to neruší. Tak. Koukneme na to. Tak dneska tam nejsou balíčky, ale je tam zase spoustu karet a je jich tam dost. No, hezký. Řekl bych, že krásný plnění. Tak. Já si to pošoupnu, tadyhle trošku dál. Vyndám si stojánky. Tak. Dáme sem. Tak. Čím začneme? Je toho tam hodně. Pojďme třeba takhle. Tak. Tak první kartička. Geronimo. Authentic Relic. Takže máme Geronima. Jako první Authentic Relic je Geronimo. Tak už můžete pomaloučku přemýšlet, kdo si co vybere, jestli se někomu tahle kartička líbí, nebo nikoli. Authentic Relic. Geronimo jako první. Tak. Suleme dál. Vezmeme tuhletu třeba. Tak. Florence Nightgel Authentic Relic. Takže další relic karta. Taky krásná. Minule nám vybírala první Zdenka Přečková, tentokrát bude vybírat Jovan jako první. Takže se to krásně protočilo. Tak. Co vezmeme dál? Co pak tam máme? No hezký. Tak jo, vezmeme rovnou tuhle. Tak. A máme tady Frederick Chopin, Authentic Relic. Takže další krásná karta, třetí relik. Tohle jsou nádherné karty do těch skladatelů a hudebníků. Frederick Chopin. Takže máme další krásnou relik. No, teď jsou tam velice zajímavé karty. Vezmeme tuhle jako první. Albert Einstein.
Krásná, opět krásná karta, skvělý jméno, super. Takže Albert Einstein. Máme jako další relik, tedy 4. Takže paráda. Tak vám je samozřejmě všechny ukážu. Tak. Co to máme dál? No. Zajímavý složení dneska. Vezmeme jednu, která není relik, ale měla by to být limit. A pak se vedeme na ty relik další, které tam jsou. A tady máme Wolfgang Amadeus Mozart. Na této kartě už je ta ochranná folie nalepená. A limit 45/50. Takže krásný limit. Wolfgang Amadeus Mozart. No, tak limitík, hezké jméno, taky super. Jméno je taky paráda. Takže za mě dobrý. Tak. No a teď jsou tam krásné karty, ale všechny jsou krásné teď, ty zbylý. To je jako jedna paráda za druhou. První vezmeme tuhle. Tak jo, pojďme na to. Richard Wagner, opět další skladatel. Authentic Relic. To je druhá z té série těch skladatelů. Historických, krásný, opět Authentic Relic. Tak zatím se nám žádná neopakuje z minulého breaku. Ono taky tady je teda největší checklist těch Authentic Relic. Jo, tady na tu sérii udělali obrovské množství těch relik karet. Ty brďo. No, paráda, krásný, opět další, no, máme jich hodně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, ustane se na každýho, si myslím 2. Což je super plnění, teda. Tak jdem. Jako další relik tady máme Thomas Paine. Authentic Relic Cards. Takže opět další relik, krásná relik. Takže paráda. Nádhera. Tak, kterou vezmeme teď? Vezmeme tady. Tak. Pojďme na další. Sojourner Truth. Zajímavá relik, taková. Hodně zvláštní. Ale zajímavá. Tohle jméno mě teda absolutně nic neříká. Nevím jak vám, mě teda tohle ne. Zajímavá relik. Tak. Dáme
tadyhle. No a teď jdeme na ty krásné poslední dvě, které jsou opravdu nádherný. Dobře, půjdeme takhle, tak jak to je daný. Tak, tady je nádherná karta, opravdu nádherná. Je to Authentic Quartz Relic, což znamená, že jsou tam 4 osobnosti na jedné kartě. Tak pojďme na to. Jako první je tam Vincent van Gogh, dále je tam Pablo Picasso, jako další Claude Monet a poslední Pierre Auguste Renoir. Nádherná relic karta Authentic Quartz Relic, kde jsou 4 osobnosti na jedné kartě. Takže to je nádherná trefa a krásná kartička. Tohle je teda paráda. No, tohle je krásná karta. To je nádhera. Tak. A tady máme finální kartičku. Na těch relik máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a jeden limit a parádní limit a nevím, skvělý jméno. Takže si myslím, že bude z čeho vybírat. Jak to máme tady? Jaký mám otyčenou? Takhle. Tak pojďme na to. William Dixon z Wild West edice Divokého západu. Nádherně silná, kvalitní kartička. Tyhle ty z těch sérií jsou nádherný ty karty. Bude krásný, ještě mají na sobě i tu ochrannou folii, ale i to zpracování, i ta kvalita těch karet z těchto edicí je paráda a tohle je super. Taky relik. No, tak nezávidím tomu, kdo bude vybírat jako první. Což je Jovan, protože jsem zvědavý, co si Jovan vybere. Protože myslím si, že na výběr je toho dost. A myslím si, že u mě by bylo velký dilema, jestli si vybrat Dixona nebo tu Quartz. Ale mně by se líbil i Albert Einstein, protože to je parádní jméno. No, bude to zajímavý a bude to zajímavý i pro ostatní. Takže bude hodně záležet, co si kdo vybere. Tak já si to tady poklidím, ještě vám ukážu, co tady padlo. Můžeme vzít tyhle ze zádu. Tuhle jedinou, co teda moc neznám, Sojourner Truth. Thomas Paine. To je taky krásná relik. Měli jsme tady jeden limit, jinak ostatní bylo všechno limit a všechno relik karty. Tenhle limit máme Wolfgang Amadeus Mozart. Limit 45/50. Takže to byla taky další karta krásná. Dál jsme tady měli Geronimo na Authentic Relic. Taky skvělé jméno. Dále tady byla Florence Nightingale. Takže taky další Authentic Relic. Pak jsme tady měli Albert Einstein, to je skvělé jméno, krásná karta. Takže Albert Einstein. Frédéric Chopin na Authentic Relic. Z těch skladatelů a umělců, dál z hudebních skladatelů a umělců, tady byl Richard Wagner. Takže další krásná Authentic Relic. No a tady William Dixon. A za mě tohle je úžasná karta, no, taky krásná. Vincent van Gogh, Pablo Picasso, Claude Monet, Pierre Auguste Renoir.
Takže krásný a gratulace všem samozřejmě. No a říkám, dal bych to klidně ještě jednou, můžou tam padnout mnohem větší ještě pecky a rakety, ale jinak, kdo vezme pozici, tak se vám 100% vrátí, protože cena i byť třeba tí horšího nějakého jména na takovýhle třeba relik, tak prostě je 4-5 stovek do ciziny, jo, přes třeba eBay nebo tak, takže prostě za jednu kartu se vám to prostě vrátí, ty pozice. Nesmíte to prodávat samozřejmě tady u nás. Ale jinak, co se tak koukám, jak se ty karty pohybou, tak prostě za tu nejnižší 400 chodí ta jedna prostě a jedno, jaký je to jméno. Tohle můžu samozřejmě vypsat ještě jednou, ale napadlo mě to trošku obohatit o jednu kartu, o jednu topovou kartu, kde je boxy, kde je garance jedné karty, která je magnetová, je rovnou v magnetu a jsou tam ty největší osobnosti a opravdu jen ty největší jména. Skvělý karty. A nevycházelo by to o moc víc na pozici, vycházelo by to asi o 200 dráž, s tím, že by byla prostě to obohacený fakt o jednu super top kartu. Tak to tam když tak vypíšu, samozřejmě vám to nafotím, ať můžete vybírat, mějte se pěkně a ahoj.